Ahoj, vítám tě na mém kanále. Dneska tu mám další speciální remake z mojí virtuální garáže. A je to Ford F-150 Raptor. Je to taková trošku šilená formule s osmiválcem na čumáku. Ale k tomuhle autu se asi moc říct nedá. Je to taková naprostá šilenost, že stačí, když se pohodlně usadíte a budete na to dál koukat. Jo, a ještě aby nezapomněl, tak zkuste dokoukat tohle video až do konce. A ještě se tam uvidíme.
dancing, the dam is breaking in. It was bound to happen, 'cause your heart is caving in. So why you bother? This is nothing you can run from. You make it, 'cause I can't change it anyway. It's only Friday night. You bring my Saturdays to life. Come Sunday, will you be my wife?
Takže já děkuju všem těm Gitarvalcům, kteří tohle video dokoukali až do konce. Pokud se vám tohle video líbilo, tak mi dejte like, odběr a určitě komentujte. V popisku videa máte odkazy na Instagram, Facebook a portfolio. Takže díky moc a mějte se fajn. Čau. Monday, don't be such a